Ještě dáme občerstvovačku. nedaleké Kutné Hory a zkusíme vám zahrát, je to trošku jiný žánr, než před chvíli skončil, ale nebejt. Elvise, tak vlastně takovejhle žánr pak už vůbec ani nezní. Takže
Asi nebudeme to dál ukecávat, jedem dál. Dáme zase nějaký old school. Big beat. Děkujeme moc! Hračička. Jo, děkuji, jenom že máš to u mě. To si píš. My už jsme se dostali do takových let, že už prakticky jsme si řekli, že vlastní tvorbu na to už nám nezbývá čas, tak jsme prostě, jak kdo. Takže jsme prostě takhle krademe prostě tyhle krásné skladby, spíš na počest těch interpretů a Ještě doplním, užíváme si to. Honzíku, jste poznali hvězdu tady kutnohorskou basáka z kapely Thorax. Dejva!
Děkujeme, že se nás ujal. A teď dáme něco z domova. Stará dobrá klasika, to určitě všichni poznáte. Děkujeme, jste skvělý. Jej! Tak. Teď to přijde. A teď to přijde. Máte tady někdo metaliku? Dáme něco velkého. Samozřejmě ne v takové kvalitě, jako to dávají oni, ale pokusíme se. Tak pojďte, nebudeme to zdržovat.
vůbec netušili, jestli se vůbec náš repertoár sem jako hodí, ale tleskáte, tak je to dobrý. Děkujeme. Zase dáme něco ze světa. Třeba někdo to pozná. A je to rok 78. Už jsem byl na světě.
tradiční skladba. Děkujeme moc. Co tam máme dál? Tohle to vynecháváme, to je moc tvrdý, to by se vám nelíbilo. Vrátíme se do České republiky do roku 1987 a schválně, kdo to zase pozná. Nebude to dělat. Rock! Rock! Citroni! Děkujem! To byl Citron, kdo nepoznal. Rock. Teď si právě úplně nejsem jistý, jestli se to sem hodí, protože zařadili jsme jednu takovou tvrdší, no snad to přežijete. Takže další skladbička vznikla v roce 1990 a není to nic jiného než Thor, to smrt jsem já!
Přežili to. Přežili to. My jsme vznikli jen tak ze srandy kvůli takovému našemu dobročinnému festiáčku u Kolína, kde se jede spíš jako tvrdší muzika, takže prostě jsme vykročili tímhle směrem. A moc toho v plejáku nemáme, tak jsme to museli zařadit, no. Ale snad se líbilo. Tak, zůstaneme v Čechách a tohle určitě budete znát všichni. Je to taky pěkně řvavá písnička, já se napiju. Rok 1997, Krucipisk, Láska je. Správně. jste úžasný. Díky! Děkuji!
Já si jdu vyhodit hlasivky do koše a jdeme pít. Kolik máme ještě času? My už asi končíme. Jednu. Já jsem zapomněl pochválit pivovar Brána u Kolína. Děkuji jim za pivo, jsou skvělí, díky. Tak můžeme ještě jednu, nebo už nemůžeme? Jak jsme na tom? Tak místo toho kecání jdeme hrát. Tuhle budete znát úplně všichni, to je... Pak se připrav. To je bohužel vše, už musíme opustit prostor. Můžeme ještě jednu teda. Tak v tom případě potřebujeme ale pomoc pana starostu Chloupka Vlasáka.
kterýho jsme zasvětili, to je totiž náš spoluzakladatel grilovací. A my jsme ho naučili tuhle písničku, protože jeho velký sen je naučit se na basu. Takže buďte schovývaví samozřejmě, jsou to prvopočátky. Ale on je šikovný, on to dá. Jo, počkat, my jsme nepředstavili, ještě musíme v rychlosti představit kapelu. Takže už jste jistě slyšeli, že náš vypůjčený světoznámý basák David Svoboda z Toraxu nám pomohl s basičkou. Solová kytara, zpěv Filip Filous Slovák. Potom tady máme naší malou velkou bubenici, která to má tak jako v rodině, ta to má povinně, ale jí to baví. Ona má i jiný projekty, ale my jsme rádi za to, že s náma bubnuje. Takže Karolína Radová. Samozřejmě jeden z nejlepších hlasů Středočeského kraje, možná i Východočeského, Honza Rada! Není to schoda, men. A to má povinně. Tak máme jednu, kterou jsme teda, aby jsme úplně jenom nekradli, tak jsme jednu písničku složili a šli jsme na totální, absolutní jednoduchost ala alkohol, ale docela se to na tuhle akci, nebo docela, určitě se to na tuhle akci hodí. Takže myslím si, že na refren se určitě všichni chytnete. Tak pojďte.
čas. Roman Chlup Vlasák, začínající basová hvězda. Čas to otáhnu do prdele. Můžeme si s váma udělat fotečku, kdybyste se přiblížili k nám. To je zpěvalotka. Já nevím, kde mám ten. Něco na to. Máte někdo nějakou kvalitní mašinu? Je tady, Láčku, Rufík. Je tady, pojď, Láčku. Ona tu není. Pojďte holky, pojďte, nebojte. Už tam je profík. Byly nějaký objektivy. Už máme profika. Máme profika. Profik už je. Má zrovna Gábo. Pojďte. Pojď taky, ať to máme z víc zdrojů. Mobily jsou přehřátý. A všichni, abyste viděli čočku fotoaparátu. Bacha, kabel. Takhle, 3, 2, 1. Smrdí! Děkujeme všem ještě jednou moc. To je úžasný, moc děkujeme. Užijte si dnešní odpoledne a vemte za svý náš refrén samozřejmě. Chlapi, je na vás nějaký kontakt? Asi 4 byli. Dejte mi nějaký kontakt. Já jsem Máme. Já to vyřídím. Já to jenom odnesu. Jo. Pán má taky. Lot of what? Grill. Lot of grill. Dobrý, stačí. Já si vás najdu. Díky moc. Ještě se uvidíme. Děkuju. Můj si mobil, tak můžu Mám. To je přesně to. Zpěváš, zavře hubu a má zboleno. Výhody zpěváků. To bylo to trochu poslouchat. Docela divím, na povádu pozelí. Já se vrátím. Linku máš tady přes case, jo? Já to říkal telefon. Co si
Dámy a pánové, nevím, jestli jsem slyšet. Ano, já přidám na noce. Dámy a pánové, máme tady soutěž. Soutěž, která je pití piva. Kdo nejrychleji vypije pivo. Máme zatím 3 chlapíky, respektive 5, takže vylosujeme 3, ale nepřihlásila se ani jedna dáma. Tak... Změna, holky mezi tím se přihlásily. Takže připravte se, můžete fandit. My tady postavíme 2 družstva, jak jsem říkal, podařilo se sehnat tedy dámy. Tak 3 pány už máme, jenom se ruší jména teďkon. A bude se to odehrávat někde tady v těch prostorách, abyste na to viděli úplně všichni. Já to budu někde tady. A tady se já nezávodím. Tak, křestní jména dám Luďka, Wendy, Tereza. Jenom, je tam ale jenom 3. Takže Luďka, Wendy a Tereza. Tak Tereska, která se tady hlásila, stejně jich asi víc nebylo, tak ji poprosíme. Tereska, takže dobře. Takže vy 3 tady, jo, jsme tady dobře. Takže Wendy, je tu Tereza s podporou, to není doping. Lučka, dobře, máme tady dámy. Já bych určitě poprosil ta místa prověřená notářem, která smějí nalévat pivo. Tak z 5 pánů byly 3 vylosování a jsou jimi Martin Čáp, bych poprosil, Michal Hrbek a Pavel Marquez. Ještě jednou, doufám, že nedostali strach, ne, nevěřím. Martin Čáp, Michal Hrbek, Pavel Marquez. Jste někde poblíž? Tam furt je, on furt natáčí.